Moment. Curáci, vole, a teď se zvedni, vole. Teď se zvedni mě. Ježíši, dej mi milost obrácení. Ale ne hned, jo. Pepi. Pálí ho dobrý bydlo, jak se říká, viď? No, ta hospoda je vlastně Če, Pepi? dole na ulici, jakože nemůžete jí neminout, když chcete jít domů. Tak já o ní vždycky zavadím, no. Ale tak to je normální, že chlapi chodí do hospody, že jo? To není vůbec nic divného, ale je chodit a chodit. Zdravás Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Amen. Ahoj.